Liftu zdar, droní pardálové. Dneska máme na programu unboxing a recenzi novinky od DJI. Mavic Mini 2. Ale ono je to jenom Mini 2. Proč ne Mavic? To by nás taky samotný zajímalo, pojďme to nezdržovat a mrkněme se, co je v krabici. Máme tedy single verzi za 13 papoušků, mrkneme se pod kapotu a tam je Mavic Mini 2. Ne Mavic, jenom Mini 2. Krabice, čtení na dlouhý zimní večer, nějaký kabely, USB-C pro nějaký Androidy, takže micro USB-čko, USB-C. Předpokládám, že Lightning bude v poslední věcičce, která byla v krabici a která bude i zapojená do dálkového ovladače. Tentokrát se nemýlim, je to tak, Lightning je uvnitř. Tak jo, ovladač taky, koukám, prošel nějakou změnu, podíváme se na zoubek pod drobnohledem i Minimu 2. Teď si prostřeme čistý stůl a zaměříme se na nějaký detaily. Máme to čistý a teď se pojďme zaměřit co dřív. Tak třeba dron. Hele, dron na první dobrou, vrtulky mají akorát jiný barevný konec, takže řekněme žádná změna. Když odklopím krytku, tak si všimnu, že na kameře v detailu je označení 4K a to je ten jeden z hlavních highlightů oproti předchozí verzi. Nad kamerou je ještě nějaká dioda, to vypadá, která bude svítit buď to při dobíjení, anebo aby nám signalizovala orientaci dronu, to ještě nevím, to ještě vyzkoušíme. A proces rozložení Mavica je stejný jako u předchozích verzí. 249 gramů, váha taky zůstala. No a vzadu, USB-C. Micro USBčko bylo v předchozí verzi a ještě je tady jedno tlačítko, vypadá to na párovací tlačítko, jo, takže to taky ještě uvidíme. Každopádně odklopíme si krytku, aby jsme se přesvědčili, jestli DJI neudělalo zase takovou jejich pastičku, kterou mají ve zvyku, že jednička nebo baterka z jedničky není kompatibilní se dvojkou, tak snad se poučili a vypadá to, že ještě pořád ne, takže baterka mi tady málem spadla. Začalo to tady má hořet, to bylo těsný. No a každý pořádný chlap kapse nosí minimálně jednu náhradní baterku od Mavica 1 předchozí verze, takže zkusíme, jestli je kompatibilní. Hele, a vypadá to, že jo? Takže já jsem vám, kluci, křivdil s tím, že jsem vás podezíral, že by to nemělo být kompatibilní. Jde to zavřít a jde to i zapnout? Hele, jede to. No libice. Vůbec nic víc mě nenapadá, protože nic víc tady ani není. Očekával bych totiž, že to bude mít například senzory pro detekci překážek, aspoň ze předu. Nic. Senzory pouze ze spodu plus poziční systém, abyste mohli lítat i uvnitř a hezky vám držel na místě. No a pojďme na dálkový ovladač, který prošel taky proměnou, ale ta proměna není zas tak, řekněme, pro nás nová, protože u Aira 2 to vypadá na první dobrou úplně stejně, jediný co tak button pro návrat, tak má funkci i pauzy. Vysouvání stejný, tlačítka pro sklápení, odklápení, stejný zapínání, vypínání kamery, případně fotku na stejném místě, funkční tlačítko, přehazování mezi natáčením, focením, zapínání a režimy. Jestli chci lítat v cinemódu, normálním módu, ve sportovním režimu, abych z něj vytáhl úplně maximálku, to samozřejmě dneska budeme zkoušet. Nicméně to podstatný je, že dálkový ovladač je takovej, protože Mavic Mini má dosah po novém FCCčku neboli VUS až 10 kiláků. Tady v Evropě byste z něho vytáhli teoreticky až 6 kiláků. Otázkou je s ohledem na 31-minutový flight time, jestli to je vůbec real. A jasně, pokud se budeme bavit o tuzemských pravidlech, tak maximálně do 300 metrů po vzoru nový bezpilotní legislativy do 120 metrů a stále na vizuální kontakt plus vyhnout se baráky, jaderné elektrárny a zdravý selský rozum. Takže to bychom měli dálkový ovladač. Pecka, to máme za sebou, všechno, co je v single verzi. Ještě co jsme vynechali, jsou nějaký náhradní vrtulky, případně šroubek na montáž, demontáž vrtulek. V kombo verzi je toho mnohem více. Co všechno? Račte se podívat. Pecička, no a teď už nám nezbývá nic jiného, než to provětrat a otestovat ve fieldu.
nejkrásnější místo v Českém Středohoří než kdekoliv mimo Uhelný doly. Teď jsme u kostelíčka svatého Matouše, máme za sebou mrtě. Nevím čeho, to je jedno, ale to podstatné je, proč jsme tady, a to je kvůli testovačce Mavica Miniho 2, co budeme dneska testovat obligátně flight time, dosah, jaký to má videjko, fotku, režimy inteligentních funkcí, samo stopneme, jak dlouho nám droník vydrží ve vzduchu, no a to je všechno, tak pojďme na to. Nakopnu dálkový ovladač, jednou krátce po druhý dlouze, na tom se nic nemění naštěstí. Odklopím, demontovat krytku, to je základ. Nakopnu dron, button je stejně jako u Mavica Miniho, mě maličko zmátlo, párovací tlačítko vzadu na břiše dronu. Ideálka, abyste měli u Mavica Miniho vždycky aspoň, já nevím, 2-3 mm pod sebou volného místa, to znamená nedávat ho do nějaký trávy. Kdybyste neměli volnou rovnou plochu, tak si ho radši chytněte do ruky a nechte skalibrovat gimbal, potom si ho položte na nějakou zpevněnou plochu, přistávací plochu, stojí to 400 Kč, je to super věc. Tak a nakopneme aplikaci, která je taky stejná, DJI Fly, jumpneme do apky, parádinda. Dron chce, aby jsme ho aktivovali, takže se tady ještě chviličku zdržíme. Klasická klikačka, která nám nezabere díl jak minutu, doufejme. Aktivováno. DJI Carrier Refresh máme, díky moc, Go Fly, skipneme všechny tutoriály, od toho jsme dneska tady. No a už jsme v interfejsu aplikace, která stejně jako pro Miniho, stejně jako pro Mavica Aira 2 je stejná, to znamená v pravém horním rohu 3 tečky a pojďme nastavit maximální výšku. Dobrý, je tady defaultně od výrobce 120 metrů, necháme maximum distance, protože Mavic Mini 2 může letět až XY kilometrů díky technologii Q-Sync, to znamená, že je mnohem spolehlivější ten signál, tak si dáme no limit hodnotu, bezpečnou výšku pro návrat s ohledem na okolní překážky si nastavíme na 50 metrů, to je taky enough. Kalibrace kompasu, nikdy nezapomenout, zase vememe, otočíme kolem své osy tak dlouho, než nám dioda, zadní dioda nezezelená, na bok, kolem dokola, než nám dioda nezačne blikat. Už nám bliká pecka, hotovo, kalibrace je hotová. Když si projedu ještě, co tady vidím v apce podstatného Find My Drone aplikace, nebo ne aplikace, ale možnost, to znamená, jakmile, nedej bože, byste někde zalítli, nouzově byste potřebovali přistát, můžete opět spustit flashování a bípování. Nějaký letadlo, takže musíme dát majzla, přizpůsobit tomu případně vejšku. Jedno letadlo, druhý letadlo, dron. To bude zajímavý. Dokonce Mavic 2, nebo Mavic Mini 2, abych byl přesnej, má možnost přepínání režimů, co se týče přenosu signálu. To znamená, že se vám netluče obraz na frekvenci, se kterou jste spárovaný na dálkovém ovladači. To znamená, že bychom měli lítat daleko spolehlivěji. V případě, že jsme v řádku Safety, klikneme na Advanced Settings a nastavíme si hlavně, když nedej bože dojde k výpadku signálu, tak aby ten stroj se nám vracel domů, protože máte ještě možnost, aby začal okamžitě přistávat nebo aby zůstal viset na místě, což doporučuji, pokud budete někde pod mostem, uvnitř nějakého objektu, kde si cosi. A poslední řádek, který je docela zajímavý, tak Payload Mode, pokud budete používat ochrannou klec pro lítání například v interiéru, tak doporučuji aktivovat tuhle možnost. My dneska budeme lítat bez jakýhokoliv payloadu, to znamená, už jsme ready, apka, 3 tečky, to základní nastavení, primární nastavení toho dronu máme za sebou. Jak jsme si to zapamatovali, tak je zase výhodou, to jsem ještě nikdy nikomu neřekl, takže teď to budete slyšet poprvé, jo. A můžete si vyndat jakýkoliv jiný telefon, píchnout ho a zůstane vám to samé nastavení, který jste si nastavili tomu dronu s jiným telefonem. To znamená, jako je to výhoda, to snad že chápe, to je jasný. A co tam máme dál, je ikonka přepínání mezi fotkou, videem, fotka, single fotka, time shots, to znamená, že to může kropit a kolik nejmíň, 2 sekundy nějakou fotku pro nějaký pěkný timelapsíček, no a videjko, a to je ta pecička 4K do 30 frameů, 2,7K, maličko jsme doufali, že tam najdeme těch 60 frameů, bohužel je tam jenom 30, no ale ve Full HDčku,
jsme schopní z toho vytěžit až 60 snímků za vteřinu, takže nějaký lehký slowmo, why not. A quickshoty, ty nám půjdou samo rozkliknout stejně tak jako pano až ve chvíli, kdy budeme ve vzduchu. Baterka byla plně dobitá, nahulíme tam 4K, 25 frameů a stopky jsou ready. Nakopnu drona. Tak mini dvojko, předveď se! Pecka, jsme ve vzduchu, samo máme možnost překliknout v úplně spodním pravém rohu nastavení fotky, videjka do manuálu, to znamená nějaký ISO, závěrka, expozice a tak podobně. Nicméně my, majestát Alex a Karel IV., tak lítáme na auto, takže to máme defaultně zakřížkovaný, no a teďkon pojďme, jak jsme si slíbili, nakropit tam nějaký pěkný snímečky ve 4K, ve 2,7K a ve Full HD v 60 framech. Zkusíme to mezi sebou porovnat, stejně tak jako i nějaký fotky, pak se vrhneme na režimy inteligentních funkcí, ale to už kecám moc, takže jdeme lítat. Hele, půl kiláku, bombice petelice, mám tady sichr v podobě droního brůdra Toma a OCB, sponzora pořadu. To už jsme mega daleko, kámo, a furt všechno spolehlivě jede, žádný výpadek, žádný tady nějaký jelly efekty, nic. Zeptám se Toma, jestli ho ještě vidí. Tome, tak co, jak to vypadá? Hele, dobrý, je na obzoru. Díky, brášku. Tyhle, 700 metrů. Tome, ještě, že máš tak dobrý zrak. Jo, úplně nahoře vpravo nám to ukazuje sílu signálu, takový 3 čárečky, který čím jsme blíž k nám, tím jsou víc bílí a tím to vypadá, že to spojení je spolehlivější. Samotím, jak koukám na kameru a boban, neboli naše antény, nejsou namířený přesně na ten stroj, tak tomu taky nepomáhá, takže pokud bychom měli celou dobu namířenou anténu směrem na dron, tak bychom mu značně pomohli, což doporučuji, vždycky směr na dron, antény. No je to maličko líný, trvá to dlouho, ačkoliv letí necelých 10 metrů za sekundu, tak pojď do sportu. No a hele, ve sportu, kolik jsme z tebe maximálně vytáhli? 13. Hele, viděl jsem tam místa mají 13,9, já věřím tomu, že kdyby ti pomohl vítr, tak tam svištíme nějakých 15 metrů za sekundu, jumpnem do normálu, bomba. To bychom měli nálet směrem na nějaký tady hentioný komíni a pojďme se vrátit, protože jak jsme si říkali, jsme u kostelíka svatého Matouše, takže na tom si vyzkoušíme fotky a režimy inteligentních funkcí. Ať jsme hledali Design Like, což je barevný profil, jak jsme hledali ve 4K, ve Full HD, bohužel Mavic Mini nebo Mini 2, nebo jak mu ta DJI teď přezdívá, tak ho nemá. To je strašná škoda, ale to nevadí, budeme se to snažit kompenzovat kvalitníma snímkama a záběrama, to je jasný. Hele, paráda, tak pojďme si teda vyzkoušet režimy inteligentních funkcí, kolik jich tady máme. Droný, Rocket, Circle, Helix, Boomerang. Nejsem si jistý, jestli Boomerang byl u Mavica Miniho 1, pokud ano, tak tam byl, pokud ne, tak tam nebyl. To je jasný, ale my si vyzkoušíme úplně všechno, takže droníčko do 25 metrů, tak pojďme, tady třeba kostelíku, věžičko, start, 3, 2, 1. Vyzkoušíme Rocket. Furt nám to tady sype nějaký tutoriály, ale my jsme mazáci, takže startujeme. No a vypadá to, že kamerka se hezky překlopí do top shotu. To sice jo, ale nějaký maličko unikla ta věžička, to bychom museli být asi zřejmě blíž k té věži. Bylo mi doporučeno, abychom to zkusili ještě jednou. Tak jo, Marilínko, že seš to ty, tak si přiletíme blíž, fajn. No a pojď schválně, jestli nám to tentokrát bude fungovat. Tak, ale to vypadá dobře. Tak snad to netrefí ten kříž. Hezky pěkně, tohle je Hollywood, kámo. No tak, no lepší záběr jsme si nemohli přát. Marilínko, ještě, že jsi mě překecal.
Tak jo, to máme teprve druhý režim inteligentních funkcí a 10% kapacity energie je v trapu. Po to víc musíme teďkon zrychlit naše prsty. Takže ano, směrem třeba doleva. 3, 2, 1. Dron nám letí a vypadá to, jo, přesně na to, co jsem si myslel. Že ve chvíli, kdy vy ťupnete do kniplu, tak se přeruší režim inteligentní funkce, takže tomu dronu vůbec nezasahujte do jeho plně semi-autonomní mise, jo, protože autonomní typ provozu je tedy zakázaný. To je prostě, člověk fakt nemusí být hollywoodský kameraman, rozbalí z krabice a díky těm několika režimům je schopný pořídit totálně peckový záběry naprosto zadarmo. Helix, to je můj oblíbenec. Takže pojďme si opět označit subjekt, objekt a tentokrát si to dáme proti směru. Bombice Petelice hezky se nám vzdaluje od naší věžičky. Fakt moc pěkný záběr. No a teď máme poslední režim a tím je bumerang. Takže pojď, zabumerangíme, jo, zase třeba po směru hodinových ročiček. Fajn, to bychom měli režimy inteligentních funkcí. Ještě klikneme do pano, to znamená, pojďme si tady nakropit například sférickou fotku, jak bude vypadat sférická fotka. Vzdálíme se trošičku od našeho subjektu, objektu zájmu, což je pořád kostel svatého Matouše. Na tom se nic nemění. Trošku ho zvedneme, ať ho tam vidíme celý. No a klik. A jak dlouho nám bude trvat takovýhle zeměkoule? No, vypadá to, že podle toho, jak se načítají procenta, tak do minuty je vymalováno. Low battery 20%, ale pořád ten stroj, řekněme, je ve vzduchu. To znamená, jenom nás informoval. My to samozřejmě budeme hnát do kritické kapacity energie 10%, pak nám dron začne přistávat a až teprve ve chvíli, kdy přistane, tak stopneme stopky. Teď už má tolik kapacity, že nám říká, hele, vrať se domů, ale protože my jsme ty mazáci, tak my ho neposlechneme. Takže pojďme z toho vytěžit ještě, co tady máme, 180kový pano. Wide angle, no dobře, tak snad ještě, kamera se nahla pod úhlem, to jsem zvědavej, co z tohohle vznikne, jako. Bombice Petelice a poslední fotku dáme v singlu, podíváme se do kamery, JPEG a tak konečně Mini 2 má i RAW, takže všichni fotografové, bouchněte šáňo, ale prostě nakropíme tam nějakou fotečku v JPEGu plus RAWu, pecka, fotku máme, není to žádný zázrak, tak mě nepranířujte, ale pro ty demonstrativní účely je to dostačující. Samo neměli bychom fotit na auto, ale jak jsem říkal, bohužel jsem tak trošku v tomhle směru mongoloid, takže low battery landing za 10, 9, 8, 7 nepovolovat nic. A bohužel v podstatě těch 10% už skutečně je tolik limitních, že už s tím dronem můžeme tak maximálně jako bojovat, můžeme ho pořád pušovat směrem nahoru, ale už nás neposlouchá, takže pozor na to, tohle je skutečně kritická chvíle a ve chvíli, kdy jste daleko od sebe, tak když tak případně sklopte kameru dolů, abyste věděli, kam přistáváte a nepřistáli jste někde, nedej bože, do stromu, po kterém byste museli šplhat. Zase ukážu vám další věc, kterou všem nedoporučuju, jo? A to je přistání do ruky. Proč to nikomu nedoporučuju? Protože
ty vrtulky by vás mohly prostě seknout. A byť jsem vám říkal, že vám to ukážu, tak jsem srábek a neukážu vám nic. Hezky zpátky na naší mini přistávací plochu. Critically low battery. Pecka, přistáli jsme, výsledný flight time, to má 21 minut, 10 vteřin a 23 setin vteřiny. No, není to deklarovaných 31, ale musíme zohlednit okolní podmínky. Je kolem 5 stupňů, šťavili jsme ho ve sportovním režimu, natáčeli jsme, fotili jsme, režimy inteligentních funkcí, na tom stroji se to musí zákonitě podepsat. Takže i přesto oceňuju, že ten flight time je takový, jaký je. No a v konečném důsledku bych rád informoval, že v dalším videjku si srovnáme Mavica Miniho 1, Miniho 2 a Aira 2, který z těchto dronů, protože jsou podobně jak technicky, technologicky, tak i cenově, jo, Mavic Mini 1, 11 v singlu, 14 v kombu, Mini 2, 13 v singlu, 17 v kombu, Air 2, 24 v singlu a 30 v kombu. No jsem zvědavej, co za ty prachy bude dávat největší smysl, ale to až v dalším videjku. Poslední věc, faktická a důležitá, jak jste si mohli všimnout, přistávali jsme na nějaký místo, ano, ty vole, to se teď možná, já to neřeknu. Ne pomocí automatického precizního přistávání, stejně tak jsme nevzlítávali ani automaticky, protože tahle funkce je, řekněme, z hlediska bezpečnosti úplně všechno špatně. Jo, doporučuji všem, přistávejte i vzlítejte plně manuálně. Ale to je takový tip na závěr, tím pádem díky za views, sypejte lajky, přihlašte odběry, komenty, aby jsme věděli, co máme otestovat dál. No a tímto se s váma loučíme, díky moc a letu zdar.